Krásný den, já vám dneska ukážu vlastně trošičku, jak se pohybovat v rezonanci ve svém backofisu, zkrátka BO, která je hodně používána na Facebooku, takže abyste věděli, co to je. A je to vlastně vaše kancelář, ano. To znamená, po přihlášení, když se přihlásíte, tak tady máte vlastně mnoho věcí, tak abyste se zorientovali. Zde můžete nahrát svůj obrázek, ano, kliknete na to, vyberete z počítače, dáte si ho sem, pokud ho tam chcete. Zde vidíte svou přezdívku, zde vidíte rang, který jste dosáhli, jestli jste verifikovaní nebo nejste verifikovaní, prosím vás, pokud nechcete nebo nepotřebujete dokladu o vaší investici, která je vyšší než $500, nemusíte se vůbec verifikovat. Ano, není to tam podmínka. A máme tady tři velmi důležitá okénka. Zde máme jakoby celkový účet, jakoby balance. Zde máme označení personál, protože to mám na své jméno, ne jako firma. Samozřejmě může zde být i business. Ano, to znamená, pokud někdo chce svoji firmu do toho zapojit, samozřejmě může, ale v tom případě tady bude mít business. Zde vidíte, kolik je aktuálně na balanci. Zde vidíte vlastně, kolik jsem vybrala, kolik jsem vydělala, kolik jsem investovala. Prosím vás, ta částka je včetně bonusu. Ano. A pokud budete chtít vybírat peníze, musíte je mít zde. Nepomůžou vám tady. My si ukážeme, jak je odsud převést sem a potom vybrat na peněženku, to bude v tomto videu. Ale prostě nemůžete, když máte tady peníze, tak je nevyberete. Ano, musíte je přesměrovat tady, do toho černého. Potom tady máme další okýnko, kde opět se vám opakuje vlastně, kolik máte peněz zainvestováno aktuálně, kolik jste vlastně z toho měli zisk za tu dobu, co jste v programu. Ten zisk se načítává jednou týdně, vždycky v pátek ve 23 hodin moskevského času. Ano, to znamená, že vy to neuvidíte v pondělí, úterý, ve středu. Uvidíte to až v pátek, vlastně po ukončení tradingu, ve 23 hodin moskevského času. Prosím vás, jedno velmi důležité upozornění. Pokud kupujete v týdnu paket, jakýkoliv, a koupíte ho ve středu, nebo ho koupíte v pátek, nebo v pondělí, je jedno, kterýkoliv den, tak vám začíná pracovat ta investice až od následujícího pondělí. Když ho koupíte v pátek, tak vlastně hned od druhého dne. Ale pokud ho koupíte kterýkoliv jiný den v týdnu, tak musíte počítat s tím, že až v pondělí začne pracovat a až v pátek vlastně uvidíte tady ten svůj zisk a uvidíte ho i zde. Proč já tady nic nemám? Protože jsem vnitřním transferem, tady jak vidíte, výběr, tak protože mi tam něco chybělo, tak jsem ještě si přeposílala vlastně tady na ten hlavní účet, abych mohla té mojí kolegyni vlastně vnitřním transferem poslat těch $200, které ona potřebovala a nemohla na Perfect Money sehnat. Ano? Další, zde máte tabulku, kde se vám objevují provize vlastně za ten váš tým, za tu vaši strukturu. Ano? Zde vidíte $273 vlastně bylo vyděláno. Jo, $50 jsem kupovala paket, $200 jsem posílala mé kolegyni, zůstatek, který mám 23. Vidíte, že to přesně sedí. Další položka je tady tato fialová tabulka, kde podle marketingového plánu se vám načítá část investicí vlastně vaší struktury. Vytváří se vám vlastně obrat skupiny. Ano. A tady vidíte přesně sumu. Proč je to velmi důležité, pokud postupujete kariérou, při dosažení každého ranku musíte vlastně, nebo každé té pozice, musíte splnit určitý obrat. To znamená, já, abych se dostala na další příčku, musím mít obrat celého týmu ve výši $20,000. Tady vidím přesně, kolik mi ještě chybí. Jakmile dosáhnu této příčky, zde tady mám napsáno, že získám vlastně za dosažení té další pozice, té vyšší pozice, bonus ve výši $1,000. Potom to bude 2,5 tisíce a tak dále. Říkám podle marketingového plánu. Zde se vám objevuje vlastně procento, na jaké máte v rámci dosažení té pozice
nárok ze svých přímých partnerů. Ano, to znamená z jejich investic, kolik máte nárok. I vidíte, že zatím nemám na ten strukturální bonus, nemám podle marketingového plánu nárok. Ano. Další neméně zajímavá tabulka je oranžová, kde vidíte celkový počet ve struktuře, to znamená celkový počet zaregistrovaných lidí. Toto číslo je těch lidí, kteří zainvestovali minimálně $50. To znamená, tady pouze tenhle ten zlomek se rozhodl, že zde bude investovat, že chce s námi vydělávat. Ten zbytek tam se zaregistroval spíš ze zvědavosti, jak to bude vypadat, že se chtěli na to podívat. Protože za registraci se vlastně dává $5. Ovšem, těchto $5 nikdo nedostane, dokud si nekoupí paket minimálně za $50. Tady máte přehled vlastně partnerů, kolik se jich zaregistrovalo za týden, to znamená celkově ve struktuře, kolik z toho aktivních, tady je za měsíc a tady je vlastně za celou dobu. Tak, zde máme portfolia, které si můžeme pořídit. Tento testovací balíček nejde koupit, ten dostáváme jako bonus k tarifům, které vlastně zakupujeme. Ano, to znamená, pokud si koupíte start, za $50 dostanete 10, když si koupíte za $100, taky dostanete 10, když si koupíte bronz, dostáváte potom už 30, ale zase je to podmíněno, aby těch 30 jste dostali, musíte koupit vyšší paket, to znamená silver. Ano, takhle to je odstupňované. Tady peníze se nedávají zadarmo, tady se dávají peníze za odměnu, to znamená za to, že vlastně jsme pro společnost něco udělali. Těch paketů tady je velká spousta, kde vidíte, v jaké výši si vlastně je můžete pořídit, kolik si jich můžete maximálně pořídit. Tady je fajn to, že je omezená ta investice, že to není do nekonečna, to znamená přísně to hlídají. Zde byl jeden a zde byly dva. Já vzhledem k tomu, že už jsem si koupila, tak jsem vyčerpala tu možnost, proto zde mám nulu. Tady vlastně jsem taky vyčerpala jeden, proto zde mám jeden a u vás budou dva. Ano. A umenšilo se mi počet vlastně těch testovacích paketů, které k tomu mi dávají, protože už mi také rozdali nějaké. Takže tady tyhle ty čísla můžou být u vás úplně jiná, ale tyto máme stejná, protože tam zainvestováno ještě nemám. Tento balíček Ultimate, prosím vás, zatím není v nabídce, ten se teprve připravuje. Kdy bude spuštěný, to zatím nikdo z nás neví. Tak a tady kousnek níž vidíte vlastně těch testovacích $5, které jsem dostala za registraci, které dostanu vyplacené 10.4.2017, budou odblokovány, protože jsem koupila paket Start. Ano. Za tento bronzový, který byl první, protože Start jsem kupovala z reinvestice, za tento bronzový, za tu investici $200, která mi skončí, vlastně přestane pracovat 28.8., dostávám týdně 12.40, a zde je celkový profit. Ano. Tak. A tady mám ten paket, který jsem dostala vlastně tomu $200. Dostanu na konci, to znamená 10. dubna. Pokud koupím silver, tak získám 33,60. Tady je ten paket start za $50. Který mi poběží do 4.9. Týdenní zisk je $3, to znamená celkový profit je 72, čistého zisku $22. Tak za něj jsem dostala jako bonus 10-dolarový. Ano, tam je týdně 2,80 a skončí 17. dubna. Promiňte. Teď se podíváme, jakým způsobem vlastně se dají převést peníze z toho affiliate účtu, tedy na tenhle ten, a potom si ukážeme, jak můžete převést svému partneru vnitřním transferem a následně jak vybrat na účet. Kliknete na mé finance. Zde
zůstává vlastně první v tom řádku, musíte ho rozkliknout, pokud chcete doplnit balance své peněženky, ano. A tady máme vybrat na můj účet, to znamená na ten černej, anebo zaslat mému partneru. Takže já dám vybrat na můj účet, potvrdím continue. Tady vidíte, že už je napsáno affiliate, anebo saving, to znamená ten, kde se vám připisuje vlastně ten týdenní zisk. Když to budete chtít vybrat, ten týdenní zisk, musíte kliknout zde. Ano, pokud chcete za své partnery, co jste získali, necháte tam ten affiliate. Takže necháme affiliate, opět personál, klikneme na continue, zadáváme sumu, já se musím podívat, kolik tam mám, 23, napíšeme 23, potvrdíme, chce to PIN kód, který jsme zadávali. Ne, nezadávali jsme při registraci, on vám přijde do SMSky, na telefon, už se tam jdu podívat, slyším, že něco cinklo. Takže chvíličku. Ano. Prosím vás, vždy vám přijde do SMSky kód. Ano. To znamená, nikam na mail přijde do SMS. Potvrdíte? A tady vidíte, že se vlastně přesunulo. Zde už je nula. A naskočilo to sem. Ano? Tak, teď se podíváme vlastně dál. Klikneme znovu na ty mé finance. Tady vybereme, že chci poslat klientovi. To znamená, pokud bych chtěla vnitřním transferem někomu zaslat, tak kliknu vybrat klientovi. Sem zadáváte username. Zase to potvrdíte. Potom zadáváte sumu, opět přijde potvrzení, zadáte ten kód, který vám přijde do SMSky a dáte, to je vlastně tady ten čtvrtý krok, a pátý je potom potvrzení. Ano, to znamená, je to opravdu intuitivní, velmi jednoduché, my se vrátíme zpátky teďka, protože vám chci ukázat, jakým způsobem vybrat na peněženku, takže dáme vybrat na účet, opět potvrdíme, prosím vás, první se zobrazuje bankovní převod a u toho červený obdélníček, že bankovním převodem můžete zaslat pouze sumu vyšší než 1 000 dolarů. To znamená, pokud chceme přeposílat menší sumy, rozklikneme a máme možnost vlastně na Perfect Money, ADV Cash, Nix Money, záleží na tom, co vy si vyberete. V tomto případě já si vybírám Perfect Money. Klikneme na Continue. Zadávám sumu, jaká tam je, 56 dolarů. 56. Sem zadáváte účko. Takže opět se musím podívat. Si ho z hlavy nepamatuju. Tady vidíte, že neplatíme žádný poplatek za transakci. To znamená, že bychom měli obdržet celou sumu těch 56 dolarů. A klikneme na continue. Opět přijde SMS-kou kód. Ten napíšeme zde. Už přišel. Potvrdíme. A tady vidíte, že by to mělo přijít na účet během 2 až 5 pracovních dnů, prosím vás. Oni to tam mají napsané, si myslím, kdyby náhodou se něco stalo, dělají ty výplaty ručně a nemohli se dostat k počítači. Jinak bývají v ten stejný den, máme i poznatek za 2 minuty, ale to bývá v pátek, když připíšou výplaty, že u toho opravdu sedí, protože většina lidí prostě chce vybrat, zkouší tento program, testují tento program, jak rychle přijdou peníze, jestli skutečně vyplácí a tak dále. Takže v ten pátek u toho opravdu sedí, takže tam ty peníze dostanete velmi rychle. Nicméně ten přípis, který se vám dělá vlastně sice jenom v pátek,
vy ho můžete vybrat kterýkoliv den. Vidíte, dneska máme úterý, je 12 hodin 10 minut, 28.3. a uvidíme, kdy ty peníze přijdou na účet, ale jsem přesvědčená o tom, že to do večera tam prostě bude. Ano, ale chrání se tady, mají zde napsáno 2 až 5 pracovních dnů. Takže podíváme se dále ještě vlastně, co tady pro vás je zajímavé, to je historie transakcí, když si to rozkliknete. Já doufám, že to bude tak. Tak tady máte nastavení vlastně všeho možného. Já jsem to nechala zatržené úplně všechno. A chodí mě i SMSky o tom, když se někdo zaregistruje, když prostě tam přibudou nějaké peníze, vždycky to tam jde. Zde vidíte i ten výběr těch $56 vlastně, na jaký účet jsem to vybrala. Přesně tady máte čas, oni mají jinak nastavený, oni mají o 2 hodiny méně než my, jo, proto ten čas je prostě jiný. Tady máme vlastně, kolik jsem si převáděla z toho Afil akontu, vidíte, to bylo $23. A tady za načítávání vlastně ze struktury. Ano, tady vidíte, jsem říkala, že jsem převáděla kolegyni, že jsem opravdu převáděla přímo klientovi, nevybírala jsem na účet, že ty vnitřní transfery fungují. Zde máte potom svůj profil, kde můžete vypsat vlastně všechny ty svoje údaje. Zde máte potom své agenty. Když kliknete zde, když si to rozkliknete, tak máte až vlastně do 10. úrovně. Rozklikneme si první, jenom abyste to viděli. Tak. A zde vlastně máte vypsány všechny. Tady vidíte, když na kohokoliv najedete, že ten člověk zatím ještě nezainvestoval, ten to bude dělat v nejbližších dnech, že tam vlastně má jenom těch 5 bonusových dolarů, ve struktuře, že má jednoho registrovaného, který zatím zaplaceno také nemá. Podíváme se, jak to vypadá, když je někdo aktivní. Tak, tady vidíte Antona, že sám zainvestoval vlastně, kolik jeho struktura udělala prodej, kolik má vlastně celkem registrovaných lidí, to je těch 158. Kolik je aktivních, kolik je neaktivních, máte vlastně tady na to člověka všechny kontakty. To znamená, můžete si s kýmkoliv vlastně spojit. Ano? To znamená, když si to takhle projdete, máte o těch lidech přesně informace, všechny, které potřebujete. Tady vidíte, mám druhý účet na manžela, tam je zainvestováno vlastně $575. Ano, včetně těch bonusů. Takhle si můžete vlastně projet všechny partnery. S tím, že pak si kliknete na druhou linii, která vám opět najede. Když chvíličku počkáte, ono se to načte. Tak a opět to vidíte vlastně, kdo kolik zainvestoval, že tady je zainvestováno 65, 5 je za registraci, 10 je bonus, 50 je zainvestováno, že má jednoho partnera zaregistrovaného, bohužel taky jenom za $5, taky není aktivní. Jo, takže toto všechno, ten přehled vlastně máte celý ve všech těch liních, které rozkliknete. Jo? Tak a zde máme vlastně promo nástroje, kde máte svůj referenční link, promiňte. Když to rozkliknete, zde máte vlastně banery, které můžete použít třeba na svoji stránku. Tady si rozkliknete, jestli chcete modré, anebo jestli chcete červené, žluté, které se vám prostě líbí víc. Tady máte velikost toho baneru, jaký chcete, jestli takovej nebo makovej. Takže já si myslím, že i na promo dobré pro toho, kdo má webové stránky, nebo to dává do různých rotátorů a tak dále, tak i zde vlastně je ta možnost.
zde jsou všechny dohody, co potřebujete, vlastně kontrakt s klientem, je to všechno vlastně online v PDF-ku, že všechno si můžete pročíst vlastně, tak jak to tam je, jaký je tam certifikát, dohoda, když na to klikneme, tak se nám to vlastně otevře, vidíme tady, co je obsahem té smlouvy vlastně s agentem. Všechno si to můžete pročíst. Takže ode mě je to všechno. Já doufám, že to video zase vám trošičku rozšíří obzory, že budete vědět, co máte dělat, jak máte dělat. Říkám, tento program opravdu bude jedným z nejstabilnějších na internetu, protože pokud některá firma chce dělat konkurenci firmě, která je zde zavedená nějaký ten pátek, tak věřte, že nás čekají jenom skvělé věci. A předpoklad toho růstu celé té společnosti je minimálně na 2-3 roky. Potom pojede setrvačný stav. Takže využijte toho naplno a pokud ještě jste se nerozhodli investovat, udělejte to. I když se vám na začátek třeba zdá, že těch $50 vám přinese malý zisk, tak spočítejte si, do kolika projektů jste různě dali, po 10, po 20, po 50 a oni třeba, než jste došli k nějakému zisku, už dávno nebyli. Zkuste přemýšlet. Mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.